Tady byla partie Konguval Goš, dva indičtí hráči. Ten ponus s vámi Konguval je velmi zajímavý. Jo, jo. Protože má, je dokonce starší než já, což už je co říct, takže má 42 roku a hraje krásné šachy a má hrozně nízké elo, nějakých 2300, tady se můžeme podívat, 2337, což je opravdu na jeho úroveň, velmi zajímavé. Ta partie byla klidná, mně se líbilo, že ti hráči hráli, protože jsou z Indie a oběma dvěma podle mě remíza vyhovuje k tomu, aby získali velmistrovskou normu. Tady tohle by vám mohl vyprávět velmistr Janza, protože to je naprostý specialista na španělskou. Pocud to tak zná, bílý zahrál věža, tři věža, dva, snažil se získat A sloupec, ale nepodařilo se mu to a tady vlastně se všechno vyměnilo a za chviličku to soupeři dali tady ve vyrovnané pozici za remízu. So at the game, Konguval Ghosh, I am always surprised with the rating of a white player because he is playing beautiful chess and his rating is just over 2,300, but his level is much more better. At that game, I was happy that the players are playing because the draw is very near good for them, for both of them, because they are attacking Grandmaster's norm. Here, the game was equal. White tried to get a file, but finally he didn't succeed, and the game finished in the draw.